Ahojky lidi, já jsem Ovesa.cz a vítejte u mého dalšího videa. A dneska to teda bude SSO Aktulky, bude to teda 4. díl a SSO Aktulky. První bych vám chtěla říct, že jsem nemocná, takže nedivte se, kdyby jsem zakašlala a doufám, že to přijmete. No a my jdeme teda na to. Takže první bych vám ještě chtěla říct, že jsem si otevřela Dino Valley a Golden Hills Valledale a teď už jdeme na aktualizace. Takže objevil se tady Freddy a Eddie. U těch už bohužel questy mám, takže ty vám neukážu. Dál je teda quest u Moorlandu v Utan, na ten se dneska podíváme. A potom ještě prostě v obchodáku takový tamto, no. Tam ta přehlídka. Takže jdeme na to. Not Easy Populary. To je poprvé, co teda točím jako aktulky. Mám je za Janet. A pozor, bude se to možná lagovat, takže za to se budu moc omlouvat. Za to se moc omlouvám, protože jak vidíte, je tady moc lidí. Hrozně moc lidí tady prostě plní ty questy. Budeme tady asi foukat balónky. No jasně. Jejich se mi zdá 100, jo, takže... Ukažte. A jako dělá se to v celku, se mi zdá hodně pomalu. Ne, tak 50, jo. Já že 100, no, tak to už by bylo hrozný. Počkat, dej to tam. Takže vlastně tak, takže já už jsem si Freddyho a Eddie udělala, protože už, dobré. A nám se to takhle přeskočí, jo. Jo, vlastně po nějaké době, po finiši, vlastně jsme to dodělali, no, po finiši. Prostě dodělali jsme to a tady se mi to hrozně laguje, jo. A potom je půjdeme, já už jsem tyhle questy jednou dělala, to se vám musím přiznat. Jo, aha, teď jich, jo, a jak to, že jich teďka mám jenom 5? Jo, omlouvám se, jo, tohle je ono. Fuj. Aha, jo, my je svažujeme do, ne, jich máme 45. Já jsem tam neviděla ty další čísla, no. Doufám, že je všechno v pohodě, protože předtím jsem točila video, taky to byl 4. díl a předběhlo nás, díky. Díky SSO, to jste velmi hodní, já už se tyhle questy teda dělala, to už se svězda říkala. No a já jsem vlastně točila už 4. díl a ukazovala jsem tam Dino Valley a ukazovala jsem tam Golden Hills. Otvírala jsem si Golden Hills v tom videu a doufám, že moc neřvu, jo. A prostě já jsem tam nešla slyšet, já jsem si nějak blbě zapojila. Lidi, prosím vás, uhněte. Já jsem si nějak blbě prostě zapojila tamto, tady vidíte, že je to všude nazdobené a to. Ale... Počkat, co to byl za zvuk? Nevím. Ale máme tady pár questů. Takže máme to jít vyvěsit a vyvěsit. Tady na to se nedívejte, to je ještě jiný trošičku quest, jo. To je, no prostě točila jsem to. Moc se fakt za to omlouvám. Točila jsem to, jenom že mi to nevyšlo. Prostě fakt jsem tam nešla slyšet a to mě hrozně štve. Každou hodinu by se tady měly ukazovat ty lidičky tady, že by se měla jít výprava, ale tak to už vám točit asi nebudu, i když ono se vlastně teďka půjde z Orpinty, když tady nikde nejsou. Hej lidi, ale tak tady se to, jak vidíte, tak prostě já mám grafiku na 0 a tady se to laguje jak hrom. Jako vám se to bude sekat ještě asi hůř, jo. Zato se moc omlouvám, tady jak je ta výprava, tak tady je hodně lidí, jo. A opravdu se to tady seká a ještě když točím, tak ještě hůř, jo. Ještě se je tam jede čep, takže... v Moorlandu to takže... Takhle v životě nebývalo, ale v Moorlandu je taky hodně grafiky, takže... Stůj. Tam možná slyšíte potlesk, já ho slyším velmi málo. Ale to mi vůbec nevadí. Ježiši. Nesekej se tak.
Jako já vám to tímhle, když to budu říkat, tak vím, že to budu ještě víc nespříjemňovat. To vážně nechci, takže si to snažím neříkat, ale jak vidíte, tak já to prostě nějak musím říkat, no. Au, vytoč se! Se nemůžu tady vytočit pomály. Prostě jsou tady tak různí lidi, se mi zdá, že furt ty stejný, tak jestli jsou tak rychlí a aha, tady zase balónky. A přebíhají tam a zpátky. Ok, máme to, zkusíme se tady z téhle hrozné oblasti dostat. Budeme tomu říkat hrozná oblast, ano. No tady je to hnedka lepší. Ale hrozně pomalinku se narodí. No nevadí, no prostě jedeme. Au. Vám se to bude sekat asi... Jo, tam zase byli lidi, vám se to asi bude sekat do mnoho hůř, ale já za to fakt nemůžu. V Morlandu je teďka hrozně lidí moc. Au, co tady bylo? Jako ten strom? Malej, a to se si říká, že jsou od něho hodně daleko. Ok, jdeme opět za Loretou, nebo tam, to nevím. Teď téhle poště a tohoto si fakt nevšímejte, jo, to je prostě to. To je jiný questy, to, ježiš, jak ho úplně, fuj. Takže jdeme si to tady vyzvednout, tak další questy. Tak tu tan, jo, takže teď budou questy stan, zase. Ono se to tady teďka fakt v tým Morlandu, tady je moc lidí, jak... Jo, mám vyčistit, takže to čištění nemám ráda. Mám vyčistit 5 sedel. A to čištění fakt nemám ráda, jako lidi. Co dál? Mídlo. Ne rukavicu. Dobře, půjdeme, kdy to sedlo vypadá úplně jinak, než v tomhle. Kdy to sedlo je úplně hezký. No to dobře, teď to sice vypadá jinak, ale to sedlo je hezký. Kdy na tom sedle nic nedělám. Počkat, já jsem v plotě. Jako cool v plotě. Já jsem cool v plotě. Jinak tady nikde není obchod, teda myslím. Že nikde tady není obchod. Já se musím dívat ještě na čas, takže... už je tolik, jo. Takže, počkat, já se zapomněla, kolik jsme začínali točit. Ok, prostě zkusíme to tady dodělat. Jo, teď mám zase další čištění. Prosím. Teď holínky. Moc lidí. Tady třeba někdo si postavil úplně nádherně fakt toho koně, no. A dobrý, já jsem přišla, jak si to otočit. Dobře, takže uděláme tady už jenom 2 boty. 2 botíčky. No, to bylo divný. Prostě 2 boty. No, to je zřejmě hele, koň, protože to se mi zdálo, že se o něj seká. Dobře, už je máme. A jo, ještě to vzít. Tady je my friend, hej, ale... Díky, ale... Stoupni si do ní ještě. V pohodě. Ajaj, já budu něco teďka dělat. Follow tan. Co mám dělat? Jo, tady. Jo, my teďka vlastně budeme šít. Jo, tady. Ne, tady. Tady, vem to. Co teď? Dát to tobě? Co dál? Vzít to. Ne, jehlu a niť. Šij. Jo, já si tohle už nepamatuju, to jsem to fakt dělala už. Dobré, zvládli jsme to. A potom bude takový, jakože... Ježiš, tady je hnedka lidí, ne? Teďka jako... Teď ještě bude skládání do beden to. A pak to bude rozvážet různě, to si myslím, že můžete vědět. To není nic, co by se měla zkazit na tom. Díky, že lidi ze mě odjíždíte, tady je fakt lidí, tady je třeba my friend Crystal, já díky ní to ani
Crystal Long Look. To ani díky tady těm lidem všude nemůžu ani přečíst. OK, takže teď jim to půjdeme Kde mám koně? Tady mám koně. Ano, oni se tady pokaždý po tým questu naspawnujou. Jo, tady jsou třeba 2 stejný koně v sobě. A teď to půjdeme tady rozdat 5 lidem v Moorlandu. Stephanie... Julie, která nám s tím teda celým pomáhala. Šupní to, tak. About time, to je podle mě jaký čas, ne time. Great. Jo, tady potom, to by se vás možná nemusela říkat, jako. Já jsem totiž hrozná taková, že jako všechno musím hnedka bla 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 bla. Však tahle půjde. Omlouvám se za to. Omlouvám se moc, to nechci. Lidi, já už si myslím, že tady to rozdáme a budu končit. Já když tak natočím i druhý díl. Asi toho. Aha, zrovna se mi to přestalo sekat. Já toho když tak natočím druhý díl. Doufám, že tam to nešlo slyšet. To, co se mi právě spustilo. Takže jo, tohle by teda pro dnešek bylo všechno, i když ty questy všechny nejsou. Takže pro dnešek by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě to komentujte, pište a já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího videjka a zatím čauky!